Zdravím vás, dneska u kratšího videa, mám tady unboxing pyrotechniky, je toho 13 kg a jsou to vlastně jenom dva kompakty, které budou použitý na finále ohňostroje, doplněný okulový pumy, který už mám, ale nebudu je do videa vlastně dávat. A vzhledem k tomu, že mám jenom jednu ruku k dispozici, tak jsem si už jeden kompakt vyndal, abych vám ho mohl ukázat. Jsou to dva kompakty Broka Tvar 49 ran, ráže 30 mm. Každý z nich má 931 gramů složek. Pokud by vás zajímaly efekty, no, bez problému, na YouTube najdete. Ten kompakt vypadá dobře. Snad bude i v reálu takový. Pokud by do ohňostroje ještě něco přibylo, tak určitě natočím. Tak se mějte, čus.